Vidím vás u dalšího videa. Yes. Budeme reagovat na ukradl rodičů kreditku a poslat přes 100 000 korun. Jo. A dáme na to kouknout. Kterém ti popíšu takovou moji jakoby nejhorší zkušenost, co se mi kdy stala při streamování. Takovou hodně nepříjemnou zkušenost, kterou nepřeju nikomu, aby se stala. Tady toto video točím zároveň i jako takové varování pro ostatní streamery, aby věděli, že se něco takového může stát, že je potřeba. Já jako by nejsem streamer, jo, ale já bych rád streamoval na YouTube, jo. Já bych udělal, tady budu streamovat na této kanále, když budu mít víc než 50 odběratelů. A ty reakce, nebo reakce dal na jiný kanál, chápete? Třeba udělám Václav stream live, chápete? Prostě nějak tak. Asi na určité věci dávat pozor, ačkoliv tohle byla situace, kterou se nemohli jakkoliv ovlivnit, tak může stát úplně komukoliv z vás, kdo streamujete. Chtěl bych tady trošku popsat, co přesně se stalo, jelikož to nejdřív vypadalo fakt jako nevinně, vypadalo to jako fakt dobře, jako velká podpora, ale ve finále teď to odnesu ještě dvakrát tolik, ok? Nebudu se teda litovat nebo tak, ale jenom popíšu vlastně, co přesně se stalo. Streamoval jsem běžným způsobem, jako streamuju vždy na Kiku, když tak davec. Streamoval jsem 23. května. Vyviním, že nikomu to baví, chápete? Když mu to baví, tak ať se hraje, chápete? Nejsem ten typ, který nehaj tu tady kevovina, je tu pičovina, no méně, fuj, chápete? Když tu dobu přišel na stream vlastně jeden kluk, já tady nebudu uvádět jeho nickname, poslal takovou větší podporu v podobě subů za ten stream toho 23. v hodnotě, když od toho odečtu to, co si odečetl jakoby kick, tak poslal 130 subů, což činí pro mě jako pro streamera částku přes 13 000 korun. Samozřejmě toto je částka, která se vymyká běžným vlastně limitům, co já kdy jakoukoliv podporu dostanu. Jakmile nějakou podporu dostanu, z toho neskutečně vážím, ale tohle byla částka, která tu hranici prostě překonala. Tohle byla částka, která byla úplně jinde. A to jsem ještě nevěděl, co se stane asi o týden později na dalším streamu. Já jsem teda jako vždycky za veškeré podpory poděkoval, já děkuji za jakoukoliv podporu, poděkoval jsem i jemu. A myslím, že jsme šli tenkrát, že jsem s tím i tenkrát zahrál, dal jsem mu nějaké odměny, vlastně co mám v shopu na Kiku a tak dále, ale to jsem ještě nevěděl, co se stane další stream, třeba týden potom. Takže já jsem mu obrovsky poděkoval, byl jsem rád, že jsem dostal nějakou takovou podporu. Zhruba o týden a něco později jsem znovu. Doufám, že nestreamuju na Kiku, stejně nevím, jak to tu dělá, jo, jak udělat ten stream, jo, ale mám štěstí, že já nestreamuju nikde prostě. Ani nemám donaty, žádný nikde, takže ty vole. Streamoval na Kiku. Přišel opět na stream, giftl tam mnohem větší podporu, než giftl předtím. Toho 8. června on tady nechal v subech, to znamená v podpoře 1758,54 dolarů, což si můžeme hnedka říct, kolik přesně to je podle aktuálního kurzu. Ten stream tam nechal 37 842 korun. Kluk, kterému je pod 12 let. Hodně divné, nechal to jakoby v subech, to znamená, vy z vás, co nevíte, co jsou sub. Tohle? Napište do komentáře, jakou má kreditku, dík. Tak je to vlastně předplatné, které když si někdo koupí u mě na streamu, je za prvé čistě dobrovolné teda, ale když si to někdo koupí, tak je to podpora pro mě jako pro streamera, je to podpora i pro toho člověka, který si to koupil, jelikož to má nějaké výhody v tom, jak říkám, v tom virtuálním shopu, který tam je, a v tom se dají koupit ceny v podobě nějakých odměn do té hry, paysafe karty, klidně i jídla na adresu, a jsou tam i, teďka jsem tam přidal i klávesnice, myš, sluchátka a všechny tady ty věci, co prostě když si někdo za ty body na tom streamu nazbírá, tak já mu je potom dám. Každopádně já poprosím editora, aby tady dal když tak záznam ze streamu. Já na tom streamu vlastně jsem vůbec nechápal, co se děje, byla to takto obrovská podpora. A ještě v tom klipu je znát, že jsem se toho kluka ptal, jestli ví, kolik poslal, jestli je si vědom toho, jaká je to částka a jestli o tom ví jeho rodiče. Na obojí dvojí mi řekli, že o tom ví. Každopádně, jak říkám, nebudu uvádět jeho věk přesně, ačkoliv ho vím, je fakt i podle hlasu jde poznat, že mu není moc let. Pravděpodobně, i když jsem se na to ptal, tak mi nejspíš lhal. Čau, já ti chci hrozně ještě poděkovat. Jsi si jistý, počkej upřímně. Jsi si jistý, kolik vlastně jsi poslal, jo? Jo, jsem. Ví tvoji rodiče o tom, kolik jsi poslal? Jo.
takže pak těžko říct, čemu věřit. Asi já jako takto nemůžu věřit vlastně takto malému klukovi po tom, co pošle takovou částku. To jsem ještě nebyl jediný streamer, který mu něco takového poslal, to ještě k tomu se dostaneme. Byl jsem za to extrémně rád, říkal jsem to i tady rodičům, vlastně co se mi stalo a extrémně jsem mu děkoval a všechno se zdálo v pohodě. Pokaždý, když přišel na stream, tak jsem mu děkoval, protože vlastně na takovou podporu nikdy nezapomenu. A já jsem mu za to vždycky poděkoval, vždycky jsem mu pak psal ještě později, že ještě jednou děkuju, jestli fakt je si jistý tím, co udělal. A vždycky říkal, že jo, že je si naprosto jistý a že mě prostě chtěl podpořit a takto, což já se jako nesmírně vážím. Ale pořád mi tam neseděla jako nějaká věc, jo. Peníze jako takto z Kiku normálně potom přišly na bankovní účet. Všechno bylo v pohodě, já už jsem vlastně část peněz potom nechal zase na nějaké soutěže, vlastně pro vás, co chodíte na streamy. Část peněz jsem potom investoval do vlastní autoškoly, část peněz jsem potom investoval do vlastně tady vybavení na streamu. Tady mám třeba novou webkameru, která nebyla úplně levná, točí tady ve 4K hezky, každopádně tohle video není ve 4K teda. A mám tady nový světlo, takže jsem investoval i tady do soutěží. To se... Kvalita, velkočela, premium, velkočela, premium. Aha. Tapu, vlastně koupil jsem se i do gymu permanentku nějakou. Část jsem dal i rodičům, ne nějak velkou, ale vlastně podporu mě v tom, co dělám. Takže vlastně tady ty peníze, tady tu obrovskou podporu jsem se snažil vlastně co nejchytřeji investovat. Část jsem měl samozřejmě odloženou, kdyby cokoliv prostě vždycky se může hodit. A po 2 měsících vlastně, to jsem byl teďka, jo. Zrovna jsem byl v Aqualandu Moravia, jo. A vlastně koukám na story, ležím si tam na lehátku, otevřu telefon, koukám na story a vidím tam vlastně, že jeden tady streamer zahraniční, jako ze Slovenska, prostě Barták, tak dává na story vlastně, že když otevře svoji peněženku na Kiku, kde vlastně vidí každý streamer, kolik má vlastně peněz z toho, co dělá, tak tam má vlastně ten jeho výdělek v mínusu. A tak jsem na to koukali u sebe, měl jsem tam taky v mínus. Můžu říct naprosto přesně, byla to přesně ta částka, kterou vlastně tenkrát poslal ten. Takže dost pravděpodobně, jelikož mu je samozřejmě pod 18, tak má na bankovním účtu rodičovskou kontrolu. Dost pravděpodobně to vykomunikovali s bankou tak, že vlastně chtěli ty peníze. Kdyby dostal záchva na 5 let, kam já bych umřel, ty vole. Vrátit, ale jelikož Kik už mi ty peníze vyplatil, tak mi vlastně takto odečetl vlastně veškerou tu částku, co já jsem dostal. Veškerou tu částku, co já jsem dostal, tak mi Kik odečetl z té mojí peněženky, takže já tam jsem teďka v mínus. Není to nic, co bych musel splatit, ale k tomu se ještě za chvilku dostanu, takže v podstatě, takže v podstatě já jsem dostal takto, řekněme, za 2 streamy 50 000 korun, obrovskou podporu. Během té doby, tak vlastně ten kluk se mě ptal, jestli mu nedám nějaký výhody, za to já jsem mu dal úplně všechno. Já jsem mu dal výhody vlastně takto v shopu, výhody v chatu, dal jsem mu několik giftů vlastně ve Fortniteu, několikrát jsem s ním zahrál, dal jsem mu tam spoustu věcí z toho shopu, byl jsem za ním v realitě, tady když tak fotka, poprosím jenom editora, aby zacenzuroval obličej. A i když je tam zacenzurovaný obličej, tak dá si poznat, že klukovi není úplně moc. A vlastně já jsem i slíbil, že za každý ten cup, co on dal, tak skočím jeden backflip, takže budu potom skákat takto backflipy, budu skákat dohromady 500 backflipů. Už jsem byl u nějakého z tého, tady když tak zase video, jak jsem to točil. U toho jsem si i udělal něco s kotníkem, takže to je vlastně další věc, která mi byla úplně k něčemu dělat, ale měl jsem v plánu z toho udělat taky video. Není tady úplně málo věcí, co jsem pro něho vlastně potom udělal. Myslím si, že jsem mu dal jakoby dost velké výhody na to, co mi poslal, jakože jsem za ním jel i vlastně v realitě, nebylo to úplně blízko. A pak se stane vlastně tady tohle, no. Potom, když já jsem ho vlastně zkoušel kontaktovat, tady nechám zase když tak nějaké screeny, poprosím když tak editora, aby zase zacenzuroval určité věci. Každopádně psal jsem mu, jestli vlastně o tom něco neví, pravděpodobně to udělali totiž jeho rodiče, ne on. Psal jsem mu tady, ty si refundoval sobě, veď? On napsal, ne, jsi si jistý, on že jo. Pravděpodobně buď to tady takto kecá, nebo vlastně o tom ani neví, jakož to udělali jeho rodiče, což já mu jako nemám za zlý nebo tak. Tady jsem ho vlastně prosil, jestli mi dá číslo na rodiče, napsal, že jo, nebo jakýkoliv kontakt. Pak mi tady začal psát, že je na dovolené, že to teďka nemůže řešit, což jako jestli jde o takovou částku mě poslal. Ok, řekneme to úplně přesně, mě poslal lehce přes 50 000 korun, tak to vsát.
subech, ale nebudu mluvit o tom, kolik tady nechal dalším streamerům. Já jsem byl teda ten, koho tady v uvozovkách zadlužil tak to nejvíc, ale hodně se to taky týká Partáka, týká se to taky Kubase, týká se to dalších prostě třeba menších streamerů, fakt jako naposílal dohromady, trvám si říct i přes 100 000 jako tady streamerům na Kiku. Teď, když vlastně to, co se stalo mně, teď když vlastně takto zadlužil v uvozovkách tady ty lidi, tak říká, že je na dovolené a že to nemůže řešit, což jako dovolenou sice chápu, ale jakmile jde o 100 000 korun, tak si myslím, že i na dovolené se to dá řešit. Já jsem mu řekl, že nebudu psát teď a nechť mi tady nechá kontakt na rodiče, což mi tady nechal číslo, to poprosím editora, aby zacenzuroval, já jsem na to číslo nepsal, nevolal ještě nic. Kdybych ještě to nějakým způsobem řešil a něco se změnilo, tak vydám asi ještě jedno video. Každopádně jsem se optal, jestli o tom neví něco, jestli rodiče třeba neříkali. To neznamenalo, že bych chtěl jako ty peníze jako zpátky nebo tak, je to jako jeho rozhodnutí, ačkoliv jsem na tom jako extrémně prodělal tady tím způsobem. To on mi tady začal potom psát, že když si zaplatil 100 000 dovolenou, tak si ji chce užít, že je na Maledivách. A on pravděpodobně buď to nevěděl, o co jde, nebo dělal, že neví, o co jde. Takže jsem mu to napsal. Kik odebral peníze všem, kterým si kdy giftnul suby. Mě se to týká nejvíc. Já ti zadal tolik odměn, byl jsem za tebou v realitě. Z toho, co jsem mi kdy dal, teď nemám vůbec nic, protože si to refundnul. A teď jsem zadlužen u Kiku, to stejný Parták, to stejný Kubas a všichni, kterým si giftoval. Jen abys o tom věděl, to není žádná výhruška nebo tak, to neber, já tě mám rád. Ale tohle je nejhorší, co se mi kdy stalo vlastně za to, co streamuju. A já a všichni streameři, kteří si podporoval, z toho mají taky problém. A on mi na to napsal, tak mě hroď. Přitom já jsem ho tady nějak nehrotil, a jsem mu to tady psal, že ho mám vlastně jako takto rád, jenom jsem mu prostě napsal, aby vlastně věděl o tom, co to vlastně znamená, protože pravděpodobně dost možná mu to nedocházelo, ačkoliv fakt to je jako malý kluk, tak možná by si mohl být vědom toho, co dělal. Každopádně největší chyba tady byla teda stejně asi na straně rodičů. Pak mi úplně náhodně napsal, David, já vím, že 100 000 je moc, já řeknu rodičům, ať mi pošlou 100 000 na účet a pošlu ti a dám ti 100 000. Prostě takto malý kluk po 12 let by mě měl dávat 100 000. Prostě to je to prostě něco, co je už prostě, to už jde prostě mimo moje chápání. Před chvilkou říkal, ať ho neotravu na dovolené a teď mi chce dávat 100 000, tak jsem mu teda napsal, že nechci žádné peníze, že jen potřebuji mluvit s jeho rodiči, jestli vůbec ví o tom, co on dělá, protože dost pravděpodobně ne. A pokud jo, tak a dovoluju mu to, tak tady je jako velký problém ve výchově potom. Jo, potom, co mi říkal, že je na dovolené na Maledivách, tak jsem viděl, že 4 hodiny zpátky streamoval. Tady dá editor, když tak zase screenshot, ale zase prosím zacenzuruj obličej, protože nechci, aby ten kluk si tady z toho něco vlastně odnesl, aby dostal jakýkoliv hate. Stejnak tak bych vás chtěl poprosit všichni kluci, kdo víte, o koho jde. Kluci nepište prosím nic nenávistného, on za to dost pravděpodobně nemůže. A myslím si, že největší selhání, největší chyba tady byla asi ve výchově u rodičů a ne u toho samotného kluka, ačkoliv nese za to zodpovědnost, ale svým způsobem za to asi nemůže. Takže byl bych rád, kluci, kdybyste mu nic jako špatného nepsali. Takže jsem se ho zeptal, jestli jako má setup na Maledivách, nebo jak to dělá, že tam streamoval 4 hodiny zpátky. Mi napsal, že dneska odlítali. Jsem se ptal, jako jestli má Wi-Fi. Proč to zní jako, že jsem si ptýnul? Letadle, říkal, že má data v letadle, jo. Data v letadle jako 13 km nad zemí, nevím, jestli má úplně signál. No a potom mi napsal, že jde smazat disk, tak jako potom mi po chvíli napsal, že tady má číslo, a že tady mi posílá číslo rodičů a tím teďka zavolám. Já jsem na to číslo nevolal, ani teďka asi nebudu volat a dost těžko říct, jestli je to vůbec Co se stalo, když to odstráním? číslo jeho rodičů, nebo je to číslo na něho samotného, nebo je to číslo někoho úplně jiného. Tady jsem mu napsal, že kdyby nešlo dohromady klidně o 100 000, tak to neřeším. A on mi na to napsal, dobrý, co chceš, říkám ti, jsem na dovolené, tak mi napiš dovolená za 100 000. Jo, takže tady jde asi vidět, jak se mi dařilo s ním potom komunikovat, takže zajímavá zkušenost, ale co si z toho odnáším já, vlastně tady ten měsíc mi měla přijít vlastně pěkná výplata z Kiku, jelikož jsem streamoval takto každý den, jo, mělo mi přijít teďka z Kiku lehce přes 20 000 a nepřijde mi vůbec nic, ještě teďka dlužím dalších 30 000, jelikož vlastně refundnul ty suby a já jsem na té peněžence v minusu, tady máte když tak screenshot, normálně by to bylo minus 2000 euro, ale tím, že už jsem něco odstreamoval, tak už je to jenom minus 1200 euro, jo? V podstatě teďka to kluci bude tak, že dokud já na Kiku nevydělám tady tu částku, tak mi Kik nezaplatí ani korunu. To je ještě jednou říkám, tohle video nedělám kvůli nějaké lítosti nebo tak, jenom kluci, abych vás prostě informoval. Spoustu z vás to taky zajímalo, tak to ze streamu. V podstatě nepřišel jsem o nic, ale po 2 měsících jsem vlastně dostal odebrány ty peníze, které už jsem z části utratil a z části měl něco připravené, s tím, že jsem mu ještě dal takto jako nějaké výhody. Byl za ním v realitě a když se to snažil
snažil s ním nějak jako komunikovat, tak ta snaha z jeho strany tam byla naprosto nulová. To je to, co se stalo. Mám tady připraveného ještě třeba kolegu Kubase, kterého se taky týká, ještě asi napíšu Partakovi, jestli by taky k tomu nechtěl něco říct, jelikož i jeho se to týká. Zkoušel jsem ještě psát na podporu Kiku, jestli vlastně s tím mohou něco udělat. Tady, když tak zase screenshot e-mailu přesně toho, co mi odepsali, že se omlouvají, ale že vlastně tady tímhle nemůžou nic udělat, jelikož vlastně ta platba už vlastně proběhla. A upřímně je to docela takové demotivující, ačkoliv já z toho streamu teď... Bych to dostal, tak já půjdu do banky, ne, do banky, ne, on jsem to zpátky, no to je jenom. Nebudu mít ani korunu, tak neznamená to, že bych nepřestal streamovat, mě prostě streamování baví a kdybych to dělal jenom kvůli penězům, tak si myslím, že už bych dávno nestreamoval a jenom jsem vás kluci o tom chtěl informovat, rozvat Kubasovi. Čekej, Partakovi nejdřív. Čau Partak, čauko. V prvé řadě děkuji moc, že jsi udělal čas. Kdybys k tomu vlastně mohl říct, tebe se to jakož taky týká, vlastně jakou s tím máš zkušenost, kolik vlastně si dostal takto subíků, kolik teďka jsi zadlužený kvůli tomu, jak to celý bylo, jak jsi na to přišel, co ti napsali na podpoře a tak dále. Takový vlastně svůj pohled na věc celkově. Ten typek mi poslal 205 subov, som teraz na minus 722 euro, to bude minimálne 2 mesiace zadara teraz kvôli tomu. Je to 100% kvôli tomu, že typek zobral máme kreditku alebo jednoducho zaplatil, čo nemal a nemohol, takže tak. Typek má zmazaný aj Kik účet teraz, ináč. Jo, jako takže určite to bolo riešené cez banku alebo cez policiu, lebo ako Kik píše, no tak sa to refundovať nedá, takže to muselo byť riešené cez jeho mamu. To je všetko, čo viem ja, pretože tam keď niekto giftuje subov na Kiku, tak tam je napísané, že not refounding, že sa to nedá refoundnúť. Čiže to musel riešiť cez banku týpek, alebo jeho mama. Takhle, pokud vím, ty jsi mu taky dával nějaké výhody potom za to na nějaký gifty ve fonku, třeba takto? Jo, dával som mu 13 500 V-Bucks, možno 14k, pár bandlíčok, nejaké skiny, lebo som bol vďačný a on stále pýtal viac a viac, až kým som nepovedal, že stop, lebo už to... Jakoby nehraju Fortnite, ale 14 000 V-Bucksů. Jestli tohle si to tak je hodně. Jakoby nehraju Fortnite, ale je to hodně podle mě. Bolo fakt hodne. Jo, to no má podobně, no. Jo a potom ešte, ja som sa pýtal Kick Supportu, že či sa to dá nejak splatiť, že či to tam môžem vložiť alebo nejak zaplatiť v podobe subov alebo tak, nedá sa to bohužiaľ, takže musíme teraz zarábať do tej sumy, čo sme stratili a až potom budeme dostávať na účet peniaze. Jo, no, mám to podobně, mám to ještě o trošku víc, asi víš, už jsem tě posílal. Kluci, jinak vy, co koukáte na video, abyste prostě věděli, že fakt jako nejsem jediný tady Partak a to taky docela postihlo. A není s tím co dělat, no, taky jsem psal na podporu, taky jsem přemýšlel, co by s tím šlo udělat, nejde absolutně nic, no. Tak jo, ale jestli chceš ještě k tomu něco takto říct. Vieš čo, kámo, jedine poučiť, že nech sa toto nerobí, že keď naozaj chce niekto podporiť, tak nech sa spýta rodičov, keď nemá dostatočný vek alebo svoju kreditku. Fakt, poradiť sa s rodičmi, lebo toto bola fakt, že veľká suma, 722 eur je fakt veľa. A teraz, keď to sme vlastne zistili, že to bol týpek, ktorý bol malý, tak to je dosť extrém, akože dosť veľká suma na to, aby si to minul niekto bez dovolenia. Jo, určitě no. Taky asi z mého pohledu tam dost možná selhala výchova rodičů, jestli vlastně v takovém malém věku dostal přístup vlastně k takovým penězům, no. Presne, nepozornosť, výchova, jo. Čau, Kubas. Bylo to, myslím si, že to bylo nějak třeba v květen, červen, myslím možná nějak tak. Bylo to, když jsem streamoval 7 večer, tak mi tam posílal vlastně 26 subů dokonce. Jenom mi to giftnul vlastně jakoby z začátku 1 a pak mi giftnul na 25. Tak pak vlastně já jsem z toho udělal videjko, že jo. Hrál jsem s ním nespočet dvíček, kámo, giftnul jsem myslím, že i nějaké věci ve Fortniteu, jako v item shopu, ale to si taky nejsem jistý. A teď vlastně, teďka týden dozadu to bylo, tak mi naskočilo v creator dashboardu, že najednou jsem tam minus třeba 90 euro. A já si říkám, ty co to je? Prostě, že proč tady mám 90 euro? Tak volám dovcovi a 90... Minus 90 euro. To je celkem pohodě, si myslím, protože já si myslím, že to takhle smíří, když budeš streamovat. Taky nevěděl, tak jsme to pak začali řešit. Pak se zjistil, že to je jakoby dluh, no, jakoby v úvozovkách. Jo, já mám to podobně, no. A má to podobně i Parták a je víc lidí, ke kterým to takhle posílalo. Tak jak říkám, Kobas je taky jeden z lidí, kterého se to nějakým způsobem týká. Není to nic příjemného, pokud se ještě něco změní, tak já vydám ještě jedno video. Život, kluci, jde dál. Takže zítra
nepřestáváme streamovat, jak říkám, zařadím to tak, aby vlastně vy kluci, co chodíte na streamy, tak jste o nic tohle nám ještě nezajímá. Takže už vyšlo video další, jo. A vyjde to až zítra, jo. Takže čau.